Uherský dub jako symboliku přátelství, věčného růstu, naděje a přátelství mezi zeměmi Visegrádské čtyřky vysadili v zahradě minoritů. Jde o iniciativu nově založeného apolitického spolku Visegrádský strom naděje. Tato akce má velký význam, protože v dnešní době, kdy se národy spíše rozdělují a každý hledá nějakou jinou záminku, tak my jsme vymysleli právě to, že by se lidé měli spojovat a měli by prožívat ty krásné chvíle společně. A obnovili jsme tradici, kterou pánové ve 14. století začali a my vlastně přinášíme od dnešních dnů, aby se Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko, aby se obyčejní lidé spojovali a nacházeli v sobě to krásné a žili dál do dalších dnů. Já jsem strašně rád, že se takovéto akce dějí, že je tady spolek, který právě těmito akty připomíná tu naši historii, tu společnou historii toho Visegrádu, společné zájmy. No a vysazením právě uherského dubu je ukázka toho, že je to strom přátelství, že vždy vládlo přátelství mezi těmito státy a že by mělo trvat i do budoucna. A nemělo by to být jenom o aktech, mělo by to být skutečně o činech, které jsou sportovní, kulturní, ale také i ty politické, že by se měli být jednotní a spolu vyjednávat věci, které jsou potřebné pro naši zemi. Jinak jsem rád, strom samozřejmě přesně symbolizuje tu pevnost, tu sílu těch kořenů a to si myslím, že je právě ta ukázka té naší společné síly. Odhalena byla také originální pamětní deska, která znázorňuje, že jde o opravdové přátelství mezi lidmi. Ten šalamúnský úzel je 4 uzlů dělaný jako ty 4 státy a to jsem tam dal dole kvůli tomu, že to je kořeň, protože to je ta síla toho stromu a listy, to je, i když je to zdoba stromu, to je pravda, ale to v určitých intervalech se opadávají tak, jak politici, protože to není politické. My jsme to původně chtěli udělat tak, ať se nám to podařilo, že to je iniciativa ze spodu, že toto je opravdové přátelství, to jsou jenom prázdné frázy a prázdné slova. Dub byl zvolen, protože se jedná o silný strom s dlouhou životností. Základními vlastnostmi dubového dřeva jsou tvrdost, pevnost, houževnatost a trvanlivost. Z našich dřev nejdéle vzdoruje nejen povětrnostním podmínkám, ale také střídání vlhka a sucha.